Zdraví vás iShotBoy, se vůbec nechápu, co se to tady děje ohledně Claše. Patrick Corleone údajně nenastoupí do zápasu s Kevinem Duždou v Brně. Nestačím se divit, protože se to Clashi nějak rozpadá, ta karta jako hromádka z karet. Další věc, ať tam ty borci nelezou, kámo, když mají zdravotní problémy a vědějí to dopředu. On tady tvrdí v tom vyjádření, který tam za chvilku pustím, že už 10 dní dopředu nemohl trénovat, že měl nějaký zdravotní komplikace, tak to mohlo prostě nahlásit organizátorům, promotérům a prostě udělat nějakou náhradu. Za mě je tohleto docela jako neadekvátní vůči soupeřům, vůči soupeři a hlavně vůči fans a vůči organizaci jako takový. Takovýhle lidi by tam neměli vůbec co dělat a pojďte se na to podívat, borci. Všechny zdravím, ahoj. Bohužel musím oznámit tuhle smutnou zprávu pro některé fanoušky Clashe, pro některé prostě lidi, kteří chtěli vidět můj zápas s Kevinem. Bohužel nemůžu nastoupit do zápasu dneska, protože se necítím dobře. Asi vás zajímá důvod, proč se necítím dobře nebo z jakého důvodu nechci nastoupit. Je to proto, že se fakt necítím na 100%, cítím se na 40%. Posledních 10 dní jsem nebyl na žádném tréninku, byl jsem jenom doma, léčil jsem se a říkal jsem si jako, že co mi je, protože jsem se cítil prostě slabý, měl jsem křeče v nohách, slabý tělo, slabou imunitu, tak jsem včera šel k doktorce. Tam mi vzala krev a zjistilo se, že mám vlastně zánět v těle, nějakou infekci, která není nakažlivá nebo přenosná, ale prostě normální hodnoty toho zánětu mají být 5, já jsem měl 52 a proto mi to vlastně oslabuje imunitu. Mám od toho tady i papír, lékařskou zprávu, kterou jste mohli vidět na mých sociálních sítích. Tady mám i prášky, antibiotika, které beru už vlastně 2 dny, jo, nebo 3, nedělám si prostě z toho prdel. Nebo není to žádná prdel, já bych se chtěl prostě v první řadě omluvit vedení Clashe, prostě ale stát se to může, ale omlouvám se i tak, že prostě nemůžu doručit ten zápas. Chtěl bych se omluvit Kevinovi za to, že se prostě připravoval, za to, že prostě byl nachystaný do zápasu, ale bohužel můj stav mi to neumožňuje. Tak třeba mu dají náhradu, nebo nevím ještě, jak to dopadne. Chtěl bych se hlavně omluvit vám, fanouškům, všem, co mi fandíte, nebo co jste mě sledujete. Strašně moc se vám omlouvám.